Strana 50, slovní úloha 1b. Zakroužkujeme si a přečteme. Na pasece byl stejný počet srn a stejný počet koroptví. Dohromady měli 114 nohou. Kolik bylo na pasece srn? A kolik koroptví, tak něco podobného jsme počítali v té předchozí slovní úloze, v předešlém videu, takže budeme aplikovat na nožičky srn a koroptví. Takže, co máme na té pasece? Důležitý je, že stejný počet. Takže já budu tvořit dvojice srnka z koroptví. S jako srnka, koroptev jako. K jako koroptev. Tak, a teďka jde o nohy. Tak, srnka. No, ta má čtyři nohy. Tak, srnka. Čtyři nohy, koroptev, hlavička, zobák, takhle. Ta má jenom dvě nohy. Tak, a když udělají dvojici, srnka z koroptví, tak mají čtyři plus dvě, rovná se šest nohou. Takže jedna dvojice těchto dvou zvířat má šest nohou. Ale my máme na té pasece, tam chodí 100. 14 nohou. Takže my to musíme rozdělit po těch skupinách, po těch dvojicích, které mají 6 nohou dohromady. Tak, teď to můžete vypočítat klidně písemně, takhle zaškrtnete 11 děleno 6 a tak dále. A nebo já si to dám z paměti, protože si to umím rozložit. Tohle vypadá dobře. Žádná noha nemůže zůstat. Jo? Takže 114, 60 a 54, 60, to je 10 krát 54, 9 krát. že to vydělím, vydělím 6, takže to se rovná 19. Takže já vím, že srnek mám 19 a koroptví mám taky 19. Vyzkouším si, jestli mám pravdu. Zkouška. Tak, srnky. 19 krát 4, takže to máme... 40 plus 36, 76 a koroptve 19 krát 2, to je 38, 20 plus 18, 38, no nožičky dáme dohromady, 76 plus 38, 70 plus 30 je 100, 6 plus 8, 8 12, 14, takže 114 nohou. Tady vidím 114 nohou, tady vidím 114 nohou. Takže vím 100%, že na té pasece se pohybovalo 19 srnek a 19 koroptví. Jo, je to tak. No a cčko, no tak to nechám na vás. Přečtěte, vypočítejte samozřejmě, přerušte video, no a za chvíli si ukážeme řešení. Tak jak jste to počítali? Na parkovišti byl stejný počet automobilů a motocyklů, který, které měly dohromady e, 348 kol. Jo? Kolik automobilů a kolik motocyklů bylo na parkovišti? Takže čtyři kola auto, dvě kola Motocykl dohromady dělali jste dvojice automobil. Motocykl 6 kol, vydělili jste to 58 dvojic, takže 58 automobilů, 58 motocyklů. Takže jsme se procvičili v počítání těchto zajímavých úloh, se kterými se občas někde můžete setkat.